Strana 18, cvičení 2, zapište číslem. Než se do tohohle toho pustíme, tak si to procvičíme tady na tom interaktivním cvičení. Z možností vyberte správný zápis daného čísla. 0,8 milionu. Takže žádný celý milion, tohle ne, tohle ne, tady 800 tisíc. Tak, jedeme dál. 4,5 milionu. Takže kde jsou 4 miliony? Tady jich je 45, tady 450, tady 4 miliony. 500 tisíc, 4,5 milionů. Tak 17,7 milionů. Tak kde je, ty je máme? Tady je jich 177, tady jich je 17. Ano, tady je ta desetiná čárka. Vybírám další. 29,35 milionů. Tak to vidím až tady dole. Tady jsou 2 miliardy, to ne. Tady 293 milionů, 2 miliony tady. Ano, ještě jsem si to trošku překontroloval. 83,6 milionů. Tohle první. 536,7 milionů. Tak se na to podívejte, co by to mohlo být. Ukažte prstem. Tak ukazujete sem do tohohle řádku. Tady jsou miliardy, tady je těch milionů méně, než my potřebujeme. Má jich tam být 536. A ještě 700 tisíc k tomu. Tak, a už jsme. Tady 800,4 milionů. Tady je 840, tak to ne. A tady je 800,400 tisíc. Tady. No a 6,3. Tady je 630 milionů 63. Tady. 42,28 milionů. Ukažte. Tady. Tak, předposlední ještě. Ne, už poslední. A vy už si to tady vybíráte. Tady to je moc, to je málo. Tady. Tak, podíváme se. Máme píše nám to, že jsme dobří, že jsme udělali všechno správně, tak to zavřeme, vrátíme se k tomu druhému cvičení. No a teď si přerušíte video, no a všechno to pěkně uděláte a za chvíli si porovnáme řešení. Tak se dejte do práce. Tak, jak jste to udělali u Ačka? 12 milionů, 300 tisíc. 1 milion 900 tisíc. A takhle jste pokračovali dál a podíváme se na řešení. Tak si to všechno pěkně zkontrolujte. 19 milionů 50 tisíc, 125 milionů 900 tisíc, tady jenom 600 tisíc, 100 tisíc. 300 milionů 500 tisíc, 20 milionů 20 tisíc. Tak máte? Tak já si myslím, že nyní už z tohoto zápisu zase dovedete zpátky napsat číslo se všemi nulami, tak jak má být.